Pojďte normálně, fakt o tom mluvit. Neměnil se na to, nechte to. Jmenuji se Milena Pravlovská, jsem tady kvůli nesmyslné jednosměrce, která tady byla nainstalovaná asi před 10 dny po vymezení modrých pruhů v této oblasti. Když tam půjdete se podívat kdykoliv během dne, tak parkovací místa, která jste tam přidělali, jsou prázdná. Jednosměrka má délku asi 100 metrů. Díky této jednosměrce auta, která vozí, ať už děti do školy ve Fibichově ulici nebo do mateřské školy, ale i všichni lidi ze sídliště Zahradní musí objíždět ne těch 100 metrů, který by jezdili předtím, ale objíždějí celou ulici Pod Příkopem, Svatopluka Čecha, Seifertovu ulici za Plyní a v podstatě zatíží i křižovatku na Žižkovou. Před 7 lety jsme jako obyvatelé ulice Svatopluka Čecha dávali petici, podepsali ji všichni občané v té ulici. Náš dopis skončil v odpadkovém koši. Závěr byl ten, že po půl roce jsme teda se dopídili k tomu, aby zastupitelé ten dopis dostali. Nicméně byla naše žádost o vytvoření jednosměrek těch rovnoběžných ulic ze Svatopluka Čecha byl zamítnut s důvodem, že by si jiní občané stěžovali, že se tam udělala jednosměrka. Teď se udělala jednosměrka ve Fibichově ulici, nesmyslná jednosměrka, protože obytné domy jsou jenom z jedné strany a tam ten modrý pruh je. Vy jste přidali pár míst pro částečné parkování, které jste klidně mohli nechat v tom zálivu vedle hřiště, nebo co to tam vlastně je, té zahrady, Seifertovy školy, protože i toto parkoviště je prázdné. Když se budete podívat do sídliště Zahradní, je poloprázdné to parkoviště, většinou v některých částech. Důvod? Protože tam parkovali všichni, co chodili pracovat na město. Ti, co pracovali na katastrálním úřadě. Dneska parkují lidé z katastrálního úřadu hezky za sebou, protože tam zaparkovat nemůžou. Proto jsem přišla sem, abych vás požádala, abyste přehodnotili tuhle jednosměrku, protože zvyšujete uhlíkovou stopu a já jsem to psala panu primátorovi i panu náměstkovi a doufám, že se o to zasadíte, protože tahle jednosměrka prodlužuje uhlíkovou stopu minimálně stovek aut každý den. A další věc. Tohle je zásadní věc, kvůli které jsem přišla. Další věc, kterou si myslím, že jste zkomplikovali bydlení parkovacími zónami všem lidem v Jihlavě, kteří tady mají trvalý bydliště. Dalo by se to daleko zjednodušit tím, že všichni, co tady mají trvalý bydliště, by mohli zaparkovat kdekoliv v modrých zónách. My nejsme Praha. Tam, kde mají jednotlivé čtvrtě, tak tam mají daleko víc obyvatel a můžou zaparkovat kdekoliv v určitý čtvrti. Popřemýšlejte o tom. Jestli by lidé, kteří mají zaplaceno těch 1200 a třeba i 1500, to je jedno, mohli zaparkovat kdekoliv, kde je možnost parkovat pro trvalé bydlící v Jihlavě. První otázka bych dal pana Popelku tam, jestli opravdu dostal nějakou takovou, proč se s tím neřeší, a druhá na pana Bekovi. No to je krátká doba. To je věc, která vlastně probíhala už v minulém volebním období, to jsme nějak způsobem komunikovali, ten dopis se někde našel, dostal se do ruky zastupitelům. Jeho řešení úplně nevím, jak dopadlo, ale má to zamítnuto. Jo. A jestli se to bude řešit jako nějakým způsobem jinak, jak navrhuje tady paní? Mně se jedná o tu jednu směrku. No. Tuhle chvíli. Aby byla zrušena. Jestli to jasný dotaz. Jsou to věci, kdy o dopravě skutečně hodně se bavíme mezi sebou. Jsou to věci, na které jsem třeba já upozorňoval, že se můžou stát. Je to opravdu širší diskuzi a těch náleznostech. Předám slovo kolegovi, který to má na starost, ale... Já tady jakoby velmi... Velmi z části souhlasím. Já teda bych chtěla ještě doplnit. My, když jsme chtěli jednosměrky, tak nám to bylo zamítnuto z toho důvodu, že zatížíme ostatní a ti ostatní si budou stěžovat. Teď se bez jakýchkoliv diskuzí udělala jednosměrka na délce 100 metrů, možná 150. Když jsem sem šla, tak v protisměru jel auto, no protože přece nebude objíždět celý tady tenhle ten blok, když tohle je 100 metrů. A teď bych to ještě teda doplnila, když mám mikrofon.
Vy tu cestu vedete kolem školy, mateřské školy. Tam je takový provoz dětí, že až dojde k nějaké nehodě, až nějaké to auto, protože tam jezdí jako divočáci, jezdí opravdu víc než těch, co by měli kolem škol, tak až někoho srazí, tak bude pozdě. Až nějaký dítě přijde k úrazu a zůstane na vozíku, tak potom toho budete litovat. A ještě poslední věc. Chápu, že rodiče někdy mají strach, aby jejich dítě nebylo sražené na silnici. Proto se snaží je vozit opravdu až do třídy. Je to hrozný. Ale na druhou stranu, v Seifertové ulici je ještě taky mateřská škola a jesle školka. Ty rodiče mají ty děti vyhazovat z auta, když tam nemůžou ani zastavit? Zkuste tu první část a pak se ještě dostanem, jestli by šlo zmodřit, jako zastavit v celém městě. Byla ta druhá otázka, je to tak? Já bych možná začal od konce, protože já jsem ne, já bych ráda od začátku, od začátku. To je prvořada. Davide, budeš muset připomínat. Takže, co se týče jednosměrný, no, tak ty kapacity, které se mají moc způsoby, jak je získat, nebo moc způsoby, jak získat kapacity parkování v ulicích nemáme, než třeba je zjednosměrňování ulic, co se týká ty Fibichovy, vedle ulice, vedle sídliště Zahradní, který má velký deficit parkovací kapacita. Nemá, nemá, to není pravda. Není to pravda tohle. Jak ta situace vypadala předtím, než jsme zavedli modrý zóny? Dalo se ve Fibichový zaparkovat přes den? Já se ptám. Já jsem řekla, že teď ta kapacita, teď ta kapacita teď je předimenzovaná na parkování. Ale teď jsme co jsme to zavedli. Nemůžeme dělat jako teď nějaké závěry z toho, že něco je tady krátkodobě zavedený. Co se týče toho, proč to není ulice TA, a je to ulice TA, ve které vychází to z dopravních modelů a i z názoru policie a z kapacit těch ulic. Takže tam, kde ty kapacity nejsou samozřejmě tak vysoký, nebo intenzity dopravy v té ulici, tak tam jsme to prostě udělali, je to v té Fibichové ulici. U vás v ulici prostě to policie ani nechtěla se o tom bavit, nevím, jaký zdůvodnění bylo před 7 lety, rozhodně si nemyslím, že v petici bylo napsáno, že si bude stěžovat někdo za rohem, to asi tomu nevěřím teda. Nevěřím tomu, že by zastupitelstvo schválilo dokument, kde je napsáno, bude si stěžovat někdo za rohem v policii, to nevěřím. Odbor dopravy tohle napsal. Petici vyřizuje zastupitelstvo. Ale odbor dopravy byl u toho, který to zřizoval. Prosím vás, tohle jsou argumenty, my jsme to řešili 3 roky, jsme se dohadovali. V okamžiku, kdy vznikl obchvat, tak jsme to vzdali, protože se částečně omezila doprava. Ulicí Svatopluka Čecha jezdí tisíce aut denně teďka. Tisíce aut, je to obslužná ulice. Tisíce tam jezdili předtím. Záleží, je to, kolik tisíc. Je to obslužná, a můžete mi říct, jako na téhle ulici nezáleží a na Fibichový, kde jednosměrka záleží. Nezáleží, protože kdyby vám záleželo, tak tam jednosměrku ve Fibichový neuděláte. Vám na ní nezáleží. V ulici Svatopluka Čecha já třeba nemůžu ani vjet z garáže, protože jezdí jedno auto za druhým. Proč? Zkracují si, aby nemuseli přes semafory. To byla první věc, kvůli čemu jsme to začali řešit. A tam je provoz, a to nemluvím o tom, ulice Pokračování dál u Koželuhu a půl dvora. To je nekonečný provoz. A není to jenom mezi ráno 7 ano, a 8. Ale ten provoz narůstá každodenně. Ale jste to zhoršili. Jednosměrkou jste to ještě zhoršili. Tady máte, Davide, možná to trošku ne, ani odlehčím, ale spíš to... Tady máte jasný názor člověka, který tam bydlí, já ho úplně chápu. Vy říkáte, že tam máte týden teďka. Je třeba doba, kdy se to může nějakým způsobem zanalyzovat a změnit, nebo je to prostě daný? Možná tohle by vás zajímalo. Ano, o tohle mi jde. No, určitě to budeme analyzovat. My, jako, není to tak, že někde něco zavedeme a pak se nedíváme, jak to funguje. A v momentě, kdy se ukáže, že to nefunguje, tak tu pravu samozřejmě uděláme. To jako problém není. Já jen vysvětluji, že když jo, tam se hlásí. Když každý rok naroste 700 aut ve městě a 1500 ORPčku a všichni ti lidé dovážejí ty děti sem do těch škol a jezdí sem za tím zaměstnáním, tak ve všech ulicích, a už mám to podepsat. To není odpověď. Pardon, a jen se tam... Já vám jenom říkám ty argumenty a reaguji na to, co říkal moderátor, že situaci budeme analyzovat a dál vyhodnocovat. Kdyby se ukázalo, že se prostě dramaticky zhoršila oproti jiným ulicím, tak to budeme řešit. A podle vás předtím byla lepší situace? Po vzniku obchvatu se situace podstatně zlepšila. Teď ty lidi opravdu musí objíždět celý tohleto. A to nemluvím o uhlíkový, nebo spíš mluvím o uhlíkový stopě. Tady se zavádějí cyklostezky.
a tady se prodlužuje cesta o půl kilometru místo 100 metrů. Stačí vám to, že teoreticky by se... Budou přemýšlet. No, přemýšlet, ale s tím, že se, ta, se k té situaci vrátí po zanalizování nějakého času, jakého času, pardon. Tahle odpověď mi stačí. A jakého času dá se tohleto nějakým způsobem říct občanovi, který se ptá, jaký čas potřebujete na to? V momentě, kdy to celý vlastně zmodrá v okolí lokality Svatopluka Čeka, co se musí týkat i Volkerky, protože to je krajská dneska, takže tam ty zóny nemůžou být, týká se to i dole Telecký, kde se budou dělat stavební úpravy, tak od té doby, kdy to všechno zmodrá, tak si dejme rok na to. To nemyslíte vážně? No tak potřebujeme projít jako... Teďka máte modro, teďka jste zamodrali. Ale jenom někde. Ale tady jste zamodrali. Tady jste udělali jednosměrku, která je... Už to bylo chviličku lepší, že jo? Jste si taky všimli, že bylo spokojené. A ty jsme to zase... Tak... Jako ne, budeme čekat zase 2 roky a budeme tam mít 1000 aut? Pořád dokola. 2 roky to určitě nebudou. Já jen nechci dělat to rozhodnutí na základě neobjektivních informací. Já potřebuju ty data mít objektivní. Tak si to tam nefotte, nefotte si to. Ale jste taky jednosměrky obraceli po 2 měsících, nebo... To můžete zavřít hned tu jednosměrku, zrušit. Vždyť dneska jsem šla sem a kolem mě projeli asi 2 auta, co jeli v protisměru. Oni mají auto na studie, jako oni vědějí, jako prosím. Ne. Pojďme se... To s tím nesouvisí. Jo. Ne, spíš jde o to, tady jde o to, že paní má zkušenost, že byla při tom třetím situace lepší, teď je horší a rok se zdá delší doba, je dlouhá doba na analyzování té situace zrovna tady. Tak jenom se chci zeptat, jestli... Takže rok. Nestačí. Předtím, no. Já se na to budu jako soustředit průběžně, když uvidím, že je tam jednoznačný trend, který říká, že došlo k nějaké jako změně, která umožní to přeorganizovat, tak to uděláme. Jenom bych to nechtěl dělat jako ad hoc hned teď podle pocitu. Nechci stavět město podle pocitu, protože to nefunguje nikdy dobře. Takhle. Maminka teďka by měla být na řadě, ale tady možná se to trošičku týká téhle tý věci, jestli můžeme počkat chvíličku, OK. Takže tady máme trojičku takhle. Dobrý večer, Martin Hájek, bydlím u Dvora. Tak já bych tady paní chtěl podpořit v tom, že byste tam klidně mohli tu jednosměrku zrušit a mohli udělat u nás u Dvora. Protože u nás to udělali to, že se tam zebrali 20 parkovacích míst. Udělali se to obousměrnou silnici, která tam je do dneška. Všechny auta tam do dneška parkovaly po pravé straně vedle baráku. A vždycky se tam podržíme 100-metrový nebo 80-metrový místo, kde jsou garáže, kde se vždycky ty auta vyhnuly. Že prostě jedno počkalo, druhý jelo od vrchu, od sajprtky a projelo. A bylo to všechno bez problémů. Vy jste teďkom, kvůli té modré zóně, vlastně tam zrušili 20 parkovacích míst, takže celá ulice u Dvora, nikdo nemá kde parkovat. OK, já mám třeba garáž, mě je to úplně jedno, jo. Ale ostatní lidi nemají kde parkovat. A druhá věc je, že tam je 70 cm chodník vedle těch všech baráků. A teď se s tou udělali obousměrnou silnici, jakoby de facto bez jakýkoliv překážky. Takže tam budou auta jezdit prostě 50, 70 a jednokolik. A teď zavřete Znojemský most, takže tam budou jezdit úplně všichni. Jsou tam malí děti 5letý, hned sousedka moje má 2, prostě ty tam vždycky vyběhnou prostě z baráku, byli zvyklí tam jít mezi ty 2 auta. Já si neumím, já když mám garáž, taky je tam 70 cm chodník. Když budu vidět z garáže, tak je sundá první cyklista, který tam povalí na elektrokole, nebo je sundá spíš jeho. Prostě je to absolutně prostě nesmyslný. Jako ta ulice u Dvora přece nemůže být úplně bez parkování. A pak je pak nějaký stavební zákon, když třeba já se tam budu chtít postavit barák nebo byt, tak musím ze zákona mít parkovací místo. Takže tam dneska stojí 100 let baráky, které měly ze zákona parkovací nějaký místa, prostě počtově, abyste je všechny zebrali. Mně je to jedno, jako mám parkovat teda na PR-ku u ona, nebo jako nevím. No. A proč tam nemůže být jednosměrka? Vy jsi mi řekl, Davide, že tam to řekla policie. Já prostě tomu nevěřím, já jsem byl 8 let dopravní komisi prostě, a vím, že to, možná to oni řekli, ale jde jenom o to, že vám to bylo jedno a že se na ně jako nezatlačili. Já třeba naopak si myslím, že tam by měla být jednosměrka. Přesně. Já budu Martinovi trošku drzejší, než někomu, kolik z vás, že ho znám. Je to tak, že na té ulici dneska žádný místo neexistuje a jestli tam stojíš, tak nedodržuješ předpisy a tady odevzdej řidičák. To je jedna věc.
Druhá věc je ta, že je tam velká intenzita dopravy a to je právě ten důvod, proč policie. A policie sedí u toho, když dopravní značení chystáme a vyjadřuje se k tomu a říká, jestli to je nebo není možný v téhle ulici, ono jsou na to i normy teda. Když je intenzita nějaká a přesáhne to, tak není možný udělat to, co říkáš, třeba jednosměrnou nebo jednopruhovou silnici s výhybnami, které by třeba byly v místě těch garáží a zachovali bychom tam ty parkovací místa. My tam uděláme, ptala se směr na to předtím, než jsme začali, my tam zase škrábneme do zeleně, vím, že to nenahradíme všechno, to, co se bude muset dát pryč, asi 5-6 parkovacích míst bude směrem k té bývalý kotelně nebo skladu uhlí, nebo co to bylo, a ty místa před tím barákem prostě hod musí jako pryč, no já s tím jako neumím tam nic udělat, protože neumím přesvědčit policajta, že tam by to jako třeba šlo. No a teď si naběh, jo, protože když teda mluvíš o nějakých normách, tak norma pro dvouproudovou silnici je 7 metrů a tahle silnice má 5,5. Ano. Takže myslíš, že bychom měli zavřít úplně? Co? Ne, udělat jednosměrku. V jednosměrku, tohle jsme tehdy žádali. Do dneška to funguje. Ano, přesně tak. A vy furt vždycky hrábete do něčeho, co funguje, a prostě myslíte, že jste chytřejší než to. Prostě nejste chytřejší. Nechte ty lidi, když přijdeš do Itálie, přijdeš do Říma, tam barkuje každý 10 kolama na chodníku. Italský parkování je úplně správný příklad. Ale to je jedno, ne? Prostě ty myslíš, že jako, aby jsme nechali ve městě jako volnej, tak to necháváme, tak to je taky to na kolárce a pán je spokojený určitě. Ale tady se bavíme úplně o něčem jiným. Se bavíme se přece u dvora, když bylo 20 parkovacích míst a se je zebrali, tak to asi není zrovna dobrý, ne? Vy máte vytvářet parkovací místa, ne je rušit, vy je máte vytvářet za ty prachy, co vám platíme. Vy máte vytvářet, vy máte dělat parkovací místa. A jak tomu pak přijde ten, kdo si to místo musí vytvořit, jak si správně říkal, když dneska budu stavit barák a za milion si budu muset postavit parkovací místo a ty tobě by ho zaplatil jako gratis, nebo jak bys si to představoval? Ale já za ně budu platit, ne. 12 vám budu platit, ne. No tak za 12 to zaplatí za 100 let, nebo za 1000 let. Za 12 tisíc mi to jedno. Ne, si vám zaplatí. Pojďme to dát, tamhle ještě pan na Fiběchový a tím pádem, jako tam je taky asi problém, ta stejná lokalita. Je to tady pátý dotaz, myslím si, že to je... Je to kvůli intenzitám, prostě je to o tom, jako klidně za mě, by to město mohlo být jednosměrný celý, ale pak tady paní na mě bude řvát a bude říkat uhlíková stopa, opíští se to město neskutečně, ne, ale to tak bude. Ale to je trend, to jako to je trend. Když chceš mít zóny modrý, já, chceš mít zóny jednosměrný. Hledáme vždycky to nejmý blbý řešení a věřte mi, že je to fakt těžký. Pojďme pána, pak se k tomu vrátíme, jestli jste s tím pověděl jako... Slyšíme se. František Varhaník, dobrý večer. Já jsem na Zahradní vyrostl. To zjednosměrnění Fibichově ulice v podstatě chápu jenom proto, že tam, nebo že to vzniklo jenom proto, aby tam vznikly další parkovací místa po pravé straně, prostě kolem katastrální úřadu a tak dále. Nevím, jestli to bylo opravdu jako nutné tady kvůli těm pár parkovacím místům, protože v podstatě vy teďka všechny ty lidi ze Zahradní a z těch baráků pod tím, ale i z celý Fibichovy. A nedej bože, aby City Park otevřel spodní výjezd, parkoviště. A teďka vy všechny tady ty lidi ženete přes Fibichovu, kolem školy, kolem Seifertky, přes Svatopluka Čecha, zase kolem Seifertky, kolem Reitermana a na Žižkovu. Takže všechny tady tyhle lidi ženete tímhle způsobem pro to, abyste vytvořili, já nevím, kolik tam vzniklo míst parkovací. 6-7. 6-7. Pro katastrální úřad. Takže všechny tady tyhle prostě lidi ženete tímhle směrem. Nejsem si jistý, jestli opravdu náklady tady na tohle v podobě toho objíždění a toho, že zase se zaseká prostě Seifertka, která už teďka nebyla v době 8 hodiny a kolem 3 hodiny, když tam jezdili pro děti do školky a do školy, prostě nebyla možná v podstatě projet tak dvě auta vedle sebe, vždycky tam na sebe v zatáčce kolem těch školky musel něco počkat. Takže jako zase se to zasekalo ještě víc a teďka je to ještě zhoršený tím, že do října se opravuje mostek u Klavírky, takže nikdo nemůže vyjet pod Blázinec, takže opravdu všichni z téhle lokality jezdí tady tudy, pokud nechtějí jet přes Nejský most, který v tuhle chvíli, když chcete odbočit doprava na Brněnskou a vyjezdí hlavě směrem na Brno, tak je zasekaný až k Albertovi nahoře. Takže
Nevím, jestli těch několik parkovacích míst opravdu stálo za to. A já k tomu doplním jenom, jestli se chystá teda změna týhle lokality, očividně ty lidi, kteří tam bydlejí a je jich tady víc, tak s tím mají problém, jestli ta změna prostě bude, pokud jsou tam lidi, kteří s tím ten problém vidí, reálně na druhé straně. Jak jsem řekl, je to vymodření 7 dní, takže budeme tu situaci sledovat, já jsem teda si byl... My už jsme vysledovali, že to je na hovno, pardon. prosím, slušně, děkuji, Martina. Klidně to pan primátor může doplnit, já jen řeknu, že tu situaci tam samozřejmě sledujeme, já jsem se tam byl i podívat teda ráno. Ta katastrofická situace, zejména té Cyprce, je mezi 7.42 a 7.53. To je opravdu to peklo, který tam je. Rodiče jsou opravdu jako drzí to, co tam dělají, přestože jsme jim tam vytvořili místa na to zastavení, ten Kissen Drive nahoře vedle vjezdu do dělňáků, tam samozřejmě zase dostáno nadáno tady přímo v dělňáku, že se jim blbě vyjíždí, to jsem dostal od paní, nevím, už tady asi není. A na druhé straně u mateřské školky jsou taky ty místa, to znamená, my jsme opravdu pro tu bezpečnost tady těch maňovských. Ty už tam byly ty místa, tam jste nepřidali no, ale jsme je tam. Ale ty děti mají vyhazovat, tam je na stovky dětí dohromady a tam máte kolik? 8 míst? 7? No, tak mají 5 minut, můžou to zkusit stihnout. Vy si myslíte, že za 5 minut? Já mám malý děti a na tu cyfrtku jsem je vodil. Takže já vím přesně, jak dlouho se to trvá. Záleží taky na mamince. Jste byl dobrý. Pardon. No tak chlapi jsou většinou rychlejší v těchto věcech. Ne, takhle to, tohle... Protože dítě potom všechny brečí a maminka tam čeká tak dlouho, ne, se tyhle odpovědi nechceme, Davide, protože chceme se dopínit toho, jestli tato situace, která vadí těm lidem, jestli s ní něco budete dělat. Ne, že půjdeme pěšky a budeme vysvětlovat chlapi. Ne, budeme se bavit normálně reálně, jo, prosím, děkuji. Pan primátor říká doplní, jestli tohle lokalitu. No, já nevím, jestli to mám jako úplně doplňovat. Já akorát si úplně nejsem jistý, že se jedná o 6 míst, jo, protože já nejsem si jistý, jestli ta šířka tam je potom pro tu dvousměrnou a co na to řekne policie. Ale já určitě si to probereme, já konec konců ten váš mail, co jsem měl, tak jsem za už na dopravu, my se o tom budeme bavit. Akorát dopravu si myslím, že tam nejde jednosměrka o 6 míst, teda. Že tam těch míst padne mnohem víc, myslím, teda, pokud by to mělo být dvousměrný. No, by se měli zrušit ty na té druhé straně. Že by se museli rušit na té druhé straně. A já si to opravdu myslím, že by to policie chtěla po nás. Dobře, já to... To jsou ty nějaký metry, ty nějaký normy. Ano. A to je tím, že se začaly malovat čáry, tak se začaly řešit ty normy. Když tam ty čáry nebyly, tak to nikdo neřešil. Jo. A to je přesně ono. Ono to moc není tím, že se začaly malovat čáry, ono je to tím, že lidi přestali dodržovat pravidla a zákony. Ne, tak to je, jako, protože pravidla se ničím provozu jsou. Jak namalujete čáru, tak to musíte přesně změřit. Je to prostě, je to dopravní značka. Já to rozumím. A musíte to změřit. A když tam ty čáry nejsou, jasně, tak se tak to neměřuje, jestli tam normálně. Jo, doteďka se tam jezdilo, ne? Jo, ale to, že prostě těch aut pořád přibývá, je to čím dál tím horší. U dvora může být obousměrná, když má 5,5 metru. Já teda úplně, jo, taky to není dobře. A já nechci... On teda tam to nevadí, tam je ne, to jedno. Jedno to není a je to o intenzitě provozu. Já teď nevím, teď je tam možná větší. Protože se tam nic nemaluje, tak to nevadí. Můžu to dokončit. Je to 575. Můžu to dokončit. Hodně, počkejte ještě. Do určitý intenzity může ta být i užší. A je to opravdu pak u těch intenzitách. Já teď v tuto chvíli nejsem schopen říct, to by se museli vzít ty modely, kde jsou jaké intenzity, protože někde, kde je třeba intenzita malá, tak ovousměrný provoz může být i užší, ale tak to je. No to je stejný jak měření hluku v Kronošpánu, no, to dobře. Tak nechce slyšet, jak to rád bylo. Ne, pojďme. Takže prostě já jenom říkám, co zatím je, pokud se to by mělo měnit. V každém případě my to tam máme, nějakým způsobem se k tomu postavíme, nějakou odpověď dostanete. No. Ale to, co zase říká kolega Beke, my máme zkušenosti, a teď tam nechci říkat úplně rok, ale třeba několik měsíců si to sedá. To znamená, jestli chceme vidět opravdu, kolik tam parkuje lidí, a to je o tom, co se říkají tam, abyste měli nějakou jistotu, abyste protože my máme teda samozřejmě data, kolik je míst těch modrých, kolik je rezidentů má aut, kolik si jich to koupí, ale nikdy to není v tom prvním měsíci. Chvilku to trvá tohleto, takže než si to sedne, tak, ale budeme se tím zabývat. A musí tam být ten modrý pruh? Nemůže tam být jenom třeba značka, že to je oblast modrého parkování? Tam se, protože když tam ten modrý pruh nebude, tak se tam nebude nic směřit a normálně je to všechno v pohodě. To je totiž přesně, to je dopravní značení silnic, to je prostě normální zákon, že jo? Když tam nebudete nic malovat, tak nemusíte nic měřit.
Když nenamalujete přechod, tak ho můžete přejít a bude 10 metrů. Já nejsem dopravní specialista, ale to rozumím, to vím, že o tomhle se tak jednalo a když, pak se o to určitých soudlo. Když tam namalujete přechod, tak musíte uprostřed udělat to struvek. Na odbornou debatu, to je, ne. Ale to tež je v Telecké ulici. V té Telecké na těch kamenných je to stejný. Tam je tak kouska. Jak tam namalují přechod, tak to nesmí být 6 metrů. Martina, počkej. Samozřejmě, to jsou přechody, to je ostrůvky, přechody 6 metrů, ale oni nám taky ta policie ty přechody ruší, tam, kde jsou další. No kvůli ostrůvkům. Ne, ruší nám je, protože buď uděláme ostrůvek, anebo nám zruší přechod. A prostě to už takhle dostáváme. No tak to jsou ty normy, no. Jsou ty normy. V parlamentu to o metr rozšířit. Tak udělíte zákon, že to nebude 7 metrů, aby to 8, ne? Ano, v tuhle chvíli nějakým způsobem teda se bude řešit ta logika, která očividně problémová je. Tady byl slib, který nějakým způsobem, že to řešit bude. Doufám, že někam pak se dozvíme nějakou odpověď.